A rovno doplním aj ďalšiu otázku. Aké konkrétne technické úpravy si bude pýtať, aby dokázali dnešné spaľovacie motory túto emisnú normu splniť? Jsem vedoucí vývoje motorů, takže můj osobní názor rovná se technický názor. Ta norma Euro 7, jenom abyste měli představu, tak má 6900 stran, vysoce odborného, ale zároveň velmi právnického textu. To normální člověk nemůže vůbec pochopit, takže máme hromadu odborníků, kteří analyzují tento text a musí nám připravit jako strojařům, elektronikům a technikům výtah, kde je výklad toho předpisu, aby jsme ho vůbec pochopili, protože jinak si neumíte představit, jaký to jsou odkazy na paragrafy a články a znění a kdesi cosi. Ještě stále analyzujeme tento text, ale můžu vám teďka zodpovědně říct, že tak, jak je návrh předpisu Euro 7 sepsán, tak není splnitelný. Není možné a neexistuje v tento okamžik technické řešení, kterým bychom dokázali splnit tak, jak je to napsáno, tuto normu, tento předpis. Neboli je nutné jednat o úpravách. Navíc ten předpis je sepsán neúplně, neobsahuje prováděcí předpisy, takže když bych byl akurátní, tak toto nelze vydat v podstatě jako předpis. Nicméně asi jsou brána jiná měřítka na toho, kdo zadává legislativu, ale tak, jak je to sepsáno, tak my třeba vůbec nevíme, tam poprvé Euro 7 uvádí, že se bude týkat jak spalovacích vozidel se spalovacím motorem, tak i vozidel elektrickým pohonem, to za prvé. A druhou věc, kterou se tam uvádí poprvé, je, že se nebude týkat pouze emisí z výfukových plynů, ale bude se týkat i emisí z brzd a bude se týkat i emisí z otěru pneumatik. Například na ten otěr brzd a pneumatik není známá přesná prováděcí metodika. Nevíme, jak měřit přesně emise z pneumatik. Neznáme měřidla. Takže nevíme, jak se to bude homologovat. Jak mám tedy navrhnout technické řešení, když nevím. A naši dodavatelé, co dodávají pneumatiky, neví, co nám mají dodat za pneumatiky. Naši dodavatelé, tak pakliže už víme, u těch brzd víme třeba trošku více, přiznám, tak tam víme, že bychom to technicky zvládli, velmi pravděpodobně ano, ovšem máme na to velmi krátký čas. Jestliže tento návrh zákona bude schválen třeba někde na konci roku 2024, vstoupí v platnost v červenci 2025, tak máme 7 měsíců od vyhlášení zákona do jeho vstoupení v platnost. Za 7 měsíců fabrika vůbec není schopná nic vyvinout, není schopná ani od svých dodavatelů získat nové díly, ani si neobjedná stroje. A třeba na měření emisí brzd potřebujeme setrvačníkový stav, který stojí 4 miliony euro, ten musíme někde postavit, musíme na něj udělat budovu, do něj musíme tu mašinu koupit a jenom objednání ty mašiny bude trvat 1,5 roku, než ji získáme. A pak teprve začneme pořádně měřit a vyvíjet, ve smyčkách někam dostaneme, pak půjdeme k dodavateli, dodavatel na to musí postavit fabriku a či dodávat kotouče. A my víme, že ti dodavatelé nám ty kotouče teďka nedodají, neboli je tam mnoho problémů. Takže ten zákon samotný není zcela úplný, ale teď vám už mohu říci jeho některé základní rysy a problémy. První problém je, že má vstoupit už pravděpodobně v platnost v červenci 2025 a to je časově nesmyslně blízko. 3 roky se jednalo o tom, jak ten zákon bude vypadat. Tento okamžik už několikrát posunuli to, jak kdy vydají jeho návrh. Nebyl znám, neprosákla vůbec žádná informace o tom, co asi ten zákon bude znamenat, neboli pro nás nebylo možno se připravovat příliš dobře. A když jsme teď se dozvěděli tento návrh, tak je neúplný a složitý, takže červenec 2025 je nesmyslně blízko a bude to znamenat v podstatě, kdyby to tak mělo být, kdyby, tak to znamená zavření továren. Takže změna je nutná v čase a změna je nutná v oblasti předpisu a jeho okrajových podmínek. Potřebuje znát všechny a dobře definované okrajové podmínky a prováděcí předpisy. Potřebujeme, a další věc je, že
zavádí ten předpis velmi striktní požadavky na real drive emissions, to znamená emise za reálného provozu vozidla. Doteďka byly tyto podmínky omezeny asi 30 okrajovými podmínkami, to znamená vnější teplota, vlhkost vzduchu, nadmořská výška, 30% jízdy mělo být ve městě, 30% mimo město, 30% na dálnici. A 30 těchto podmínek muselo být splněno, aby bylo čisté měření. Proč ty podmínky byly? Ty podmínky byly proto, aby ten vůz byl provozován za nejčastěji možných podmínek, co 99% lidí jezdí. Aby pokryl to spektrum, jak je užíván automobil. Ve městě, mimo město, na dálnici, v zimě, v teple, ale třeba do výšky, já nevím, 1200 metrů a podobně. Ovšem byly vyloučeny extrémní podmínky. Bylo vyloučeno třeba měření nad 2500 metrů nad mořem. Byly vyloučeny měření při velmi nízkých teplotách, minus 20. Bylo vyloučeno měření s plně naloženým přívěsem ve výšce nadmořský 2500 metrů a při minus 10 stupních. A tato norma Euro 7 nyní říká, že musí být zahrnuty i tyto extrémní podmínky, takzvaný excluded, ty byly teďka vyloučeny. A oni chtějí teď, aby i ty excluded byly splněny. Pakliže ale musíte splnit něco, co používá pouhá třeba promile zákazníků nebo nízké procento zákazníků, tak tím zdražíte ten automobil, zdražíte celý ten systém extrémně, ale pro ty lidi, pro těch 99,9%, co jezdí v těch normal driving conditions, co bylo doteď, tak těm zdražíte to auto, ale jim se nezlepší emise. Takže protože se jim ty emise nezlepší, tak je to pro ně zbytečné platit. Ale my v ten okamžik zdražíme ten produkt brutálně. Takže první real drive emissions je potřeba, řeknu, zrevidovat. A pak je tam druhý téma, to je onboard monitoring. My známe dneska onboard diagnostik, takže my diagnostikujeme všechny čidla, všechny aktory a senzory a systémy na motoru, monitorujeme v takzvané onboard diagnostik. A i redundantně, to znamená, neměříme pouze přímo, ale i nepřímý, na to jsou celý procesy. A to musí splnit jak motorová řídící jednotka, tak řídící jednotka převodovky, pakliže máte automatickou převodovku. Nyní onboard monitoring se rozšiřuje v podstatě na celý systém vozidla, takže bude monitorovat všechny systémy, které nějakým způsobem zasahují do emisí. Dám příklad, pakliže se vám rozbije vyhřívání skla a bude neustále vyhřívat, tak to musí jednotka zjistit, protože vám to zvyšuje CO2, zvyšuje to zatížení motoru a zvyšuje to emise. Musí to nahlásit, musí přijít kontrolka, musí říct pozor, pakliže si toto okno neopravíte, do 1000 km musíte zastavit, vám zastavíme provoz auto, jeďte do servisu a když to neuděláte, tak vám to auto opravdu musí zastavit, musí se nahlásit over the air a centrální server, musí být over the air diagnostikovatelné od policie a musí být neustále napojeno. Toto se už pak netýká pouze dvou řídících jednotek, motorové a převodovkové, když máte automat, ale zhruba asi 60 řídících jednotek ve voze, který musíte překonstruovat hardwareově, protože často musí mít speciální další vstupy, další piny, než mají dneska, aby se tam napojili další senzory, nebo musí mít sobě zvláštní programy a na to zase, ale abyste prováděl tyto operace, miliardy operací za sekundu, tak potřebujete větší procesory. To znamená zase velmi komplikované softwarové a hardwarové zařízení za moc peněz a toto všechno zase zdražuje ten automobil a my na to za nějakých 7 měsíců od schválení do vstoupení k platnosti nemůžeme přijít. A kdybychom na tom začali dělat dřív, jakože určitě můžeme, tak nevíme přesně na čem. Takže my svoje týmy zatěžujeme tím, že pracují třeba na několika liniích a všechna ta práce, co bude na těch špatných liniích, tu můžeme vyhodit. To znamená, je to obrovsky vyčerpávající práce a toto vidím jako asi ty hlavní aspekty té normy, ale bude jich víc.